Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady budeme očividně utíkat od tlustýho policisty, který nás drží v nějaký cele. Fakt je hodně hnusný a tlustý, já chápeme se. A prej si mám dát easy mod, jo? Takže dáme jo. Si easy mod. Radši jinak prej. Pro info, Maki, koukej se na to týpka. Koukej. Ježíš Maria, jak mu to vylejzá ze zadu. Jsem já nebyl. A ty nožičky. No. On si teďka usral. No to já myslel, že už jsi dělal předtím právě. Ne, mě se to ukázalo až teďka. Sorry. Aha, no tak to jsem chtěl říct, že to jsem Ježiši já nebyl. Ježišimaria. A to je hrozně dobrý, jak je to z té první osoby, to je jak přesně, jak udělal to tehdy ten radikal, že jo? Ježiši, no nic, no než nám to tady zaplynuje, tak radši se do toho vrhneme. Jinak jsem tam možná budu pokašlávat a tak, protože co je? Koukni se dolů, jak máš tě vidět ty nohy i ruce. Již to je divný, a i tělo. To je hustý. No, prostě jednoduše, Maki je nachcípaná, jsme nachcípaný, tak chápeme se. O, zase, o, hustý. Pojď se mnou. Jinak, když se koukáš, když jdeš pozadu a koukáš se dopředu, tak fakt to vypadá divně, když chodíš. Jo. Ježiš. Otevříš se? Jo. Počkej, mě to taky nešlo. Já jsem si byla říkal, Maki, proč mi to držíš? Ježišmarja, já úplně vidím, že budu chcípat. Až bude muset něco přeskakovat. Hele, já ti udělám menší spoiler, No, dobře ti tak. Já ti udělám menší spoiler, protože kdyby si to měla v tom hard modu, tak ty tady máš ještě mini. Ježiši, mini? Proč mini? Jakože nesmíš na ně jako šlápnout. No, že byste měla rozházený mini a ty bys prostě nesměla tam šlápnout, no. Jo, je to takový fakt jako depresivní, no. By to... Ne, dobře. Ty jsi umřel? To snad nevím, do. Myslím si, že se mi stalo jedno a to samé, co se stalo tobě, no. Jo, já jsem tam nedoskočila. No, já jsem hlavou to bouchnul. Jinak takový, je to takový, ty šachty jsou strašně takový stísněný prostor, jak to máme vlastně z první osoby. Tak to na mě aspoň působí, že to je strašně stísněný. Ježišmane, on utíká za náma. On jde za náma! Kurňa! No, proč jsi on jde i po těch schodech? Fakt? Jo. Ježišmarja. Tak hlavně pozor, nás nezaplynuje. Já už jsem zase slyšel prd. Dobrý, pohoda. Hlavně teďka nespadnout, ne, že by to jako tak trochu vypadalo. Jinak nechoď úplně přímo za mnou, já se bojím, že normálně do tebe strčím a spadnu, jo. Ok, dobré. Uhni. Jo, počkej, ale my jsme si měli kliknout tamto dole. Počkat, co? Dobře, tak uděláme to jinak. Musíme počkat, až by on odešel, já ho můžu utéct na ně dole. Dobrý, ne, utečeš mu, on je pomalej. Jo? Jo. A jo. Obejde, jo? Počkej, ale on zrychle díky tomu, že prdí. Ježišmar. Ale jako fakt? Dobrý, tak to jsem nepotřebovala vědět, že si vemte, že jdete třeba v obchoďáku a chápeme se jako prostě ten policista a najednou prostě jste rychlejší v té... dobře ti tak. V té uličce jste prostě rychlejší, prostě chcete dostat to tričko třeba nějaký, jo, řeknu. Nebo těstoviny, nebo nevím co, mouku, cukr, ty... Chápeme se. Jinak skončili jsme na záchodech. Dobře, takže ventilička vedla na záchody, jo? Jo, a fuj. To tam máš. Budeme jako Harry Potter, dobře takhle. Už jsem tady. Teďka jsme jako Harry Potter. Takže lezeš do záchoda? Jo. Nebo respektive do džuzny, kde by měl být asi teoretický záchod. Takže bych čekala, že Venda si sednul na záchod a propadnul se s ním. Já jsem právě, cože, ne. Vidíš, tady ten tvůj záchod. Já jsem právě chtěl vlézt tam přímo do záchodu, já jsem do něj vlezl a nic se nestalo, to bylo taky divný. Jeden tam byl smrdutej. Do toho no, jsem to chtěla jsem viděl. Já. Fuj. Jinak máme tady jako, opět lávu. A jako celkově to vypadá prostě jako super, je to obíčko. Dokonce ty si prej můžeš i zapnout, abys to neměla jako v první osobě, což je zajímavý. Ale samozřejmě v té první osobě je to teda daleko lepší. No, spadlo ti to taky? Jo, až teď. I po tobě to spadlo. Jo, tak dobrý. Škoda, jsem ti to chtěla všechno rozbít, abys, chápeme se. Ne, to nesmíš. Do prčic, já neumím skákat. No to neumíš, no. Řekla bych, že možná třeba tenhle ten pohled z první osoby se možná, nebo aspoň na mě to tak jako působí, že to je nový trend teďka. Proč myslíš?
Ne, jako, že to je jako dobrá myšlenka. Ne, že to není nic špatného nebo tak, ale že to je dobrá myšlenka, že fakt je to takový něco jiného. Jakože by si chtěla víc obíček z první osoby, no, chápu to dobře. Ne, to ne, ale jakože myslím si, že si to třeba jakoby ujme a budou se dělat víc obička z první osoby, než že bych to chtěla, jo? Ježiš, ne. Jo, takhle. Já bych to celkem i chtěl, protože mi to přijde takový jako tak jako zase jináčí, no. No jasný, tak záleží, když tam nepřeskakuješ nějaký lasery, tak to pak jde, ježišumare. On jde za náma, co to je, to není on, ale ne. Ne, to je někdo jiný, počkej, kam mám jít sem. Jo, kliknout a rychle běž. Ne, on mě chytil. No, mě taky. To bylo takový úplně, no. Já jsem se právě koukala na to, jak za mnou běžel. Jo, ale počkej, já už to mám. Já taky. Já už tam nemusím. No nevadí, tak jsme se trošku proběhli, že jo? A tady teďka po schodech, poběží za mnou? Ne, škoda. Rychle. On tam je furt neustále u těch dveří, jak to mám udělat? Odehnat ho. No, mně to právě nejde moc odehnat, no. Tak běž normálně, udělej to tak, že běží zase... že běží zase na tu páku a tam ho oběhni. Jo, už to mám. Už to mám. Neběží za mnou, ne? Dobrý. Když ještě si zase znovu prdnu. Je to dobrý. Dobrý. Hlavně teďka nespadni, ty schody jsou fakt takový, fakt divný. Krkolomný. No, jako, že by fakt jako za chvíli měli spadnout. Tady budu koupit. Já mám maky dobrý prdy, protože já ty prdy slyším, ty jo, máš nahoře. Jo, já taky. Jo, on to je reset tlačítko maky. Jaha, tak proč jsem to mačkala? Já nevím. To nevadí, víš to, že jsi v tom takový jako seklej v půl těla. Jo, ty taky. A trošku to vypadá jako, pokud jste viděli někdy starý Jumanji, jo, který vyšlo před x lety, tak přesně tam takhle bylo z poloviny těla. No to je jedno, jdeme dál. To je vůbec tady tohoto, ten svý. Kafetérie, bufet, potřeba. Ty si můžeš dát energeťák a jsi strašně rychlá. Jo, to je to, očividně. To je speedrun. Ují. To je hustý, ale že to je udělaný takhle, že ty si jako vezmeš energeťák a má ho vypiješ. Jo, jinak možná teďka v pozadí uslyšíte chrápání. Jo, já jsem slyšel, Miu. Jako, fakt je to nahlas, že se úplně divím, okej. Okay. A tak to je normálně, já teďka poslední době taky úplně slyším neustále Miu v mých videích, takže... Fuj, no. Ty vego, tak teďka jsem si totálně ublila. Proč? Mi neříkejte, že musela hodit čavli ta moje postava. Jak to ještě myslíš? Ale viděla jsem se úplně v realitě. Ježiš, tohleto! Viděla jsem se úplně v realitě. Ne. Maky, já jsem si teďko pořádně ukrknul na tebe. Byla jsem zahlcena. Hej, lidi, někdy to zkuste, ale neříkejte, že to máte ode mě, jo. Když si fakt jako s někým, jako s nějakým člověkem, s kterým děláte i takovýhle prasárny, jo. Tak si krkněte, ale s tím způsobem, že to máte v té puse a pak na někoho to vyfoukněte. Ale ode mě to nemáte. Hele, tady vem prosím tě žebřík, jo. Proč tady zase, jo, mám žebřík. To je na respawn právě, kdyby náhodou. Tohle to vypadá dobře, takže to dáme sem. Jo, ty si to položíš, vylezeš nahoru, otevřeš si. Sorry, tady jsem já teďko, Mařeno. Tak si to dělej, ne? Dík to dělám. No, ale jsi pomalej, já bych si tam taky chtěla dát svoje věci, víš? Já nevím, jak mám vylézt nahoru, aniž bych to dal, počkej. Chytni se. Čím je problém? Nemáš na to jenom kliknout? Ne, to nejde. Ty si musíš, no já nevím, tak to zkus ty. Ježiš, protože to je taky složitý, víš, jako tam se chytit přímo toho nahoře, víš, tam. Jo, jsem tam, pecka. O, super. To by to moc prostě trvalo. Větrací šachta, zase klasika. No, pozor, teď to, ne že klouže, no to taky. No prostě ti to chce odfouknout. Jo. Chce ti to odfouknout. Pořádný fukár. To je turbína, tam bych se nechtěla rozšlehat, no nic. By si byla pořádná šlehačka. No, to teda všude na zdi. To taky nikdy neskoušejte, jo? Šlehačka maky. Ježiši. Má šlehačka s příchutí maky. Fuj. Jo. By to mělo takovou hezkou červenou barvu. Fuj. Přesně tak. A vlasy ve... Ježiši, fuj. No nic. Vyskáčem tady po trubkách a
Kam jdeme teď kam? Musíme zavřít nějaký ty, no, jak se tomu říká, závity? Aha. Aby si mohla vlastně projít dál, no. Jaha, ono je víc asi očividně. Jsou tři, dva jsou prosím tě dole. Vidím. Stačí jenom, když na ně jednou klikneš. A nahoře asi nějaký? Jo, jo, tam je hned právě, já jsem dělala ten nahoře. Jo. Jo, tam já mám všechny. Já už můžu jít hezky dál. Já jdu ještě na ten poslední. Co to je svinárna! No, já jsem chtěl jít to, já jsem to chtěl nějak obskočit a ono to tam najednou nešlo, prostě propadnul jsem se skrze texturu. Ježiši. Já už taky lezu nahoru. Hezky to přijdeme, kam se teďka dostaneme? Ale do prčic! No tak teďka jsem si totálně zlámala nohy. Aspoň můžeš jednou v životě vidět, jaký je to si zlámat nohy v první osobě. No, bylo to takový hnusný, jak si padal. Nebylo to nic příjemného. Jo, teďka budem skákat sem. Jako co si budem, tyjo, takhle jako ten útěk z toho vězení v podstatě, tak je celkem jako těžkej. Celkem jo, viď? A to si vím, že to máš na easy. No, ty vogo, ještě to dát na hard. Tak dej ne, ty vole, na co zase čekáš, zdržuješ? Na tebe. Vem si, že by si tady měla všude ty miny. Tak to ne, to ne. No. A to je dobrý taky, jakže ti to takhle úplně jako dává dopředu. Jo, takový speed od vlastně větráku. Od turbíny, no. Ty vogo, maně párkrát jsem měla úplně na málem, že to nedoskočím. A to je hustý. To je hustý. Nahoru chci. To je taková ta místnost, jak jste oblečený a jak lítáte, jako kdybyste padali padákem. Nevím, jo, jak no, se to jmenuje, ale... proč je tam kuchařka? Nebo kuchař? No, mám takovej dojem, že naštvaný kuchař nás bude chtít... on taky prdí. Ježišmar a drba se na zadku. Kam jdeme? Jdem, již my počkej, máme proč spít? Má hápka? No, my ho máme, tamhle nějaká food zuka, jakože asi evidentně bazooka s jídlem. Ne, on už jde po mně, on mě fláknul. On už tě fláknul? Já nevím, měla jsem všude nějakou vomáčku. Jo, já taky no, je. Yeah. Jo, to jsou je, palačinky. No nemo. Ježiš, jo. Teďka mě fláknul. Jo? Jo. Ježiš, máme fakt po něm stříme nějaký on po mně hází jídlo. Nějaký palačinky nebo něco takového. On vybouchnul. Já to ještě nevidím. Ježiš, to bylo dynamit, fakt... dynamit, dobře, tak ne. To bylo taky v jednom filmu, říkat to nebude dobře, Vašek to nikdy nevidělo. Ano. Je, zkuzavka! A to je hustá. Ježiš, to je šílený. Proč vidím tělo, který háže úplně se mnou úplně... kam teďka? Asi tady nahoru bych řekl. Jo, je tam něco, jo, žebřík, ok. Máme by the way 20. stage teprve. Mně přijde jako kdyby to byla už třeba 50. Ale řekla bych, že už to je konec. Jako, možná. Ježíš, nahoře jsou lasery, se musíš vyhybat. Ježíš, no je... přes ty svoje ruce to nevidím. To je jakože dropper, ale v obráceně, když to tak vezmem. Mhm. A to je hustý, ale. Jo, to jo, ale trochu mi tam dost vadí moje ruce. Nebo jestli to jsou nohy? Velký. Ne, jsou to ruce. Jsou to ruce, no. Říkám, nemáš být tak velký. Ty fuck, fuj. Jsem myslela, že padám dolů. Je, má... Hele, ta bazuka, tak už ji nemám. Jo, já taky ne. A budeme potřebovat asi nějakou kartu. No, možná něco nahoře nebude? No, nějakou kartu, nikam podle mě, protože tam jsou dveře na kartu. Jo, pozor, tady jsou nějaký metal planks. My máme právě využít... Je, no tak to jsem podělal. Jsem hodil blbě, takže já se budu muset reset. Musíš to právě vydat tak, aby to tam přesně bylo. Jako... Víš, jak teď myslím. Jo. Já jsem to na poprvé dal úplně blbě. Já to teda mám. A uvidíme, kam půjdou ty další. Tady to přejdu. Teďka to dáme. Asi sem. Good. Mám celkem dobrý... jak to říct, vyměřovací zrak,
Nedělám si srandu, to byla jenom náhoda. Maki architektka? No, ty vogo. Hele, s metrem to celkem jde, jo, ale... S metrem? Dobrý. No, o, je, Maki? Neříkej, to je ten... Máme zase tu bazuku. A vaše hážeme ovoce? Jo, a zeleninu? Jo, to je ono. Nejdřív, hele, znič mu ty zbraně. Jo, to bych se musela teda... Já už mám jednu zbraň zničenou. Ještě, abych se musela umět trefit. Jo, ono to vlastně ve finále je tak, že ty mu ničíš ty zbraně a jak mu je zničíš, tak vlastně je konec. Dobrý. Mám to. Ah, good. Taky dvě nožičky. Opět vybouknul, ano, otevřely se nám tady dveře. Stále mám bazuku, řekla bych... Co teď? Ty vyjedeš... Ty jedeš jako autem? Uuuu. A to už je cutscéna. Ale to je škoda, a to by bylo dobrý, kdybys to mohla řídit. A jedeme vlastně do pouště, nevím, co nás tam čeká, ale myslím si, že moc daleko nedojedeme a asi řekla bych, že i umřem. Já myslím, že to už bude konec. Jo, hele. No nevím, ještě nahoře tamhle jsou policajti. Myslíš? Já myslím, že jestli nahoru to už není jako konec, že jsme utekli jako z toho vězení. Nevím, nahoře tam byl ještě policajt, nebo viděla jsem tam nahoře policajta. Jo. Vidíš, teďka ještě nikam lezem, protože jsme lezli někam na nějakou skálu. Nějaký shooter. No to právě, nevím, to je právě divný, no. No tak, ježiš, takovýhle schody, kde by to chtěl líst po ránu, tyjo. Když jde do práce. No když jdeš do práce, že jo, si vem, že tam musí být nějaký hlídač. Kurňa, spadl až dolů! No vidíš, dobře ti tak. Takže tady musí být nějaký hlídač, prostě to nechceš chodit, že jo? No to ne, no. To prostě, než tam vylezeš, ty vole, tak můžeš jít zpátky dolů. O, ano, jsme na konci. Já to říkal. A tohle toho už jsme někde měli, myslím, že. Já ti hned řeknu. Tohle toho jsme už někde měli. Už tu seš? Proč ti to tady jo, jsi... tohle, no jasně. Toho jsme už měli, že jo? Já je vlastně od stejného týpka, přesně tak. No, já jsem si to myslela. A myslím, krása. Že to bylo super. Mně se to líbilo. Jo, byla by celkem sranda to zkusit i na hard. Ještě tak si to zkuste vy, my to asi zkoušet nebudem. Ale asi tak, doufám, že se vám to líbilo. My si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.